takže já použiju mikrofon, protože nemám tak silný hlas. Teď jsme slyšeli krásnou přednášku o tom, jak si vybírat zdravé potraviny, jak zdravě jíst. Ta moje část bude trošku jiná. Já jsem předseda Potravinové banky Praha a mojí největší starostí je vlastně, jak získat jakékoliv potraviny pro to, abychom je shromáždili a mohli rozdat lidem, kteří vlastně nemají vůbec co jíst, anebo velmi málo. Mnozí jsou na nás vlastně závislí tím přísunem, kterým dáváme. To je vlastně třeba pro mnohé skupiny obyvatel jediné, co dostávají, nebo co mohou sehnat. Takže nám nejde ani tak o čerstvé potraviny, o kvalitní potraviny, ale vůbec o potraviny. Potravinové banky vznikaly v celém světě před takovými 20 lety. První potravinová banka vznikla v Kanadě v roce 1967. Potom se rychle začaly vytvářet potravinové banky ve Spojených státech amerických. A v podstatě vždycky to bylo tak, že někdo si řekl, že je velká škoda toho, kolik potravin se vyhazuje, kolik vlastně přichází na zmar. A představil si, jaká skupina obyvatel by velmi ráda přivítala to, co vlastně někdo vyhodí. Tak spontánně vznikaly potravinové banky vlastně po celém světě. V roce 1984 vznikla první potravinová banka v Evropě, byla to ve Francii. A za dva roky na to vznikla v Belgii. V té době už se vlastně vytvořila asociace mezinárodní potravinových bank. Sepsala se charta potravinových bank a postupně vznikaly vlastně potravinové banky v celé Evropě. Co to je vlastně potravinová banka? Podle té charty a podle paktu potravinových bank je to organizace, která prakticky shromažďuje potraviny od výrobců, od potravinových řetězů, od drobných dárců, proto, aby je mohla distribuovat a rozdávat lidem potřebným. V Čechách, v České republice vznikla v roce 1994 Federace potravinových bank a samotné potravinové banky, Potravinová banka Praha, Ostrava, Litoměřice a Liberec vznikly v roce 2009. Já bych vám ukázala teď krátký shot televizní, abyste viděli, jaká taková skromná potravinová banka je naše v porovnání s jednou z desítek potravinových bank. Toto je příklad z Německa, z Berlína. To je velmi krátké. Tak já možná to budu komentovat. Tohle je Tesco, které říká, že do kafilerie odváží potraviny, které jsou nekvalitní, které mají v podstatě prošlou lhůtu. Tady vidíte potravinovou banku v České republice, v Praze. Tohle to je všechno, vlastně to celé je sklad, to znamená velmi malý, velmi skromný. Prakticky všechny potraviny, které dostaneme, ještě ten týden distribuujeme. Nic tam nezůstává, protože je toho tak málo. Máme 70 organizací odběratelů a to jsou tak velké organizace jako, já nevím, Charita, Armáda spásy, Naděje, dětské domovy, Romodromy. A tohle je potravinová banka v Berlíně. Tady vidíte asi 25 dobrovolníků a neustále tam kolují potraviny v poměrně nesrovnatelné množství s Českou republikou. Každý rok dělá Federace potravinových bank v jedné ze zemí členských takovou konferenci. Součástí té konference je nejenom výměna zkušeností, ale především návštěva té konkrétní potravinové banky
v té zemi. Já jsem byla předloni v Lisabonu, kde je potravinová banka a ve srovnání s tou naší je to velmi smutné. V České potravinové bance nebo v potravinové bance Praha pracují 3 zaměstnanci. Jsou to skladníci, řidiči. V podstatě jsme vzali 3 muže s řidičským průkazem, kteří mají změněnou pracovní schopnost, to znamená, mají částečný invalidní důchod, jsou v předdůchodovém věku a byli by prakticky nezaměstnatelní, mají u nás minimální mzdu. Všichni ostatní pracujeme jako dobrovolníci, to znamená, já místo předsedové, účetní, všichni děláme bez nároku na mzdy. Přesto máme samozřejmě neustále finanční problémy. Jak je to v tom Lisabonu? V Lisabonu naopak jsou placení lidé, kteří to řídí, a každý den v 10 hodin se shromažďují dobrovolníci, zhruba tak asi 40 lidí, kteří distribuují a nějakým způsobem evidují a přepravují potraviny, které ten den jim dávají potravinové řetězce. Je to tam zařízeno tak, že každý den 10 hodin potravinové řetězce sváží do potravinové banky všechny potraviny, které neprodali. To znamená pečivo, ovoce, zeleninu, maso, uzeniny, mléčné výrobky. Ti dobrovolníci každý den to tam zkrátka složí, podle těch druhů to nasortují a dále distribuují těm potřebným organizacím. Proč je u nás takový problém? Jednak ze získávání potravin a jednak proč to není možné jako v jiných zemích. Já bych řekla, že důvod je jeden. U nás není dobrovolnictví tak zakotveno jako v jiných zemích. To znamená, že získat dobrovolníka je velmi těžké. Mezinárodní škola z Nebušic je takovým příkladem dobrým, jak by to bylo možné. Děti od mateřské školy mají předmět, který se jmenuje sociální výchova. A již od mateřských škol jsou děti vychovávány k tomu, že je třeba pomáhat potřebným. V té nebušické školce to dělají tak, že děti vyrábějí během školního roku, já nevím, pečou třeba koláčky nebo vyrábějí obrázky z modulitu, všelijaké sošky, pak udělají bazar školní, pozvou rodiče a přátelé školy, tam to prodají a za utržené peníze každý rok před Vánoci jedou z mikrobusy se svými učiteli do Makra, nakoupí potraviny a přivezou je do potravinových bank. A ukážu někde obrázek, jak to vypadá. To je moc pěkné, protože oni jezdí pravidelně všechny třídy mateřské školy a dělá jim to velkou radost. Samozřejmě nám taky, oni se ptají, jsou to většinou děti bohatých rodičů, tady vidíte, jak přijíždějí do potravinové banky. A je dobré, že se učí, jakým způsobem pomáhat. Že vědí, že není všechno jen tak zadarmo, že je potřeba také přiložit ruku k dílu. Já vidím, že tady mám asi jenom jeden ten obrázek. Tahle schopnost empatie, nebo ten pocit, že nejsou všichni tak bohatí a nemají se všichni tak dobře jako oni, ta vlastně s nimi jde celý život. Oni tu sociální výchovu mají vlastně i na základní škole, i na střední. Takže teď zase asi tak druhý rok žáci střední školy, z té nebušické školy, pravidelně sbírají potraviny mezi sebou. Udělali takový projekt, že někdy jsou to děti rodičů, kteří vlastní všelijaké výroby pečiva nebo baget. Jeden je dovozce zeleniny, tak čas od času jednak svědem svých rodičů sváží předbytky, jednak dělají mezi sebou sbírku. Tento týden zrovna nazbírali středoškoláci z té nemušické školy asi 100 tašek potravin, pro které si zítra naši řidiči jedou a budeme je rozdávat dál. Jaký je hlavní problém
proč jsme nepodchytili potravinové řetězce. Z těch potravinových řetězců nám dávají především Globus a Albert. A pak jednorázově takové firmy jako Kraft nebo Ferrero. Ale další potravinové řetězce, například Tesco a ostatní, nám nedávají. Je to teď už pro ně finančně nevýhodné. Oni musí platit z toho daru, který nám dají, 15% daň DPH. Když odvezou potraviny do kafilerie, tak neplatí nic. Takže oni vlastně platí tu likvidaci a to je přijde finančně o mnoho lépe, než darovat potraviny potravinové bance. Když jsem byla v loni na tom mezinárodním setkání předsedů potravinových bank, tak se mě všichni ptali, jak je to s naším ministrem práce, jestli už jsem mu vysvětlila, že by měl udělat, žádat na ministerstvo financí výjimku pro potraviny darované lidem, kteří jsou bezdomova, nebo lidem, kteří jsou pod hladinou sociální nouze. A já jsem musela odpovědět, že my jsme napsali 3 dopisy. Jeden napsal předseda federace, druhý jsem napsala já, a třetí napsal můj zástupce a výsledek byl stejný. Bylo nám řečeno, že v České republice je chudoba vyřešena a že tedy není třeba žádné výjimky udělovat. Takže v tomto směru se nám bohužel nepodařilo nic. A z toho pozitivního bych řekla, že asi před týdnem se ozvala skupina mladých lidí, kteří jsou takovou nezávislou skupinou a nabídli nám pomoc, udělají během, myslím, že května na náměstí Míru happening. Chtějí upozornit lidi na tu skutečnost, že potravinami se plýtvá a že vlastně z potravin, které jsou vyhozené, by mohly nakrmit hodně lidí. A jejich nápad je ten, že pozvou kuchaře z nějakého televizního pořadu. Ti budou rozdávat zdarma jídlo, asi 1000 porcí na tom náměstí Míru. A studenti jim budou vysvětlovat, že toto jídlo bylo uvařeno z přebytků potravinových řetězců a že se vlastně z toho jídla nakrmilo 1000 lidí. Máme už přislíbeno, že pro ten termín dostaneme potraviny, které by jinak šly k likvidaci. Tak trochu s těmi studenty doufáme a věříme, že to přiměje, jak nás jednotlivce trošku přemýšlet nad tím, jak říká tady kolegyně, kolik si toho koupíme a kolik toho spotřebujeme. A ty řetězce, aby zvážili, že sice je to dražší potraviny darovat, ale na druhé straně, že existuje něco jako sociální zodpovědnost firem a že by se toho měli nějakým způsobem chopit. Já myslím, že to je v zásadě asi všechno. Děkujeme.